Tady máme jedno, no jedno, půlku zelíčka, jeden už hodně opotřebovaný vekráječ, ale to je úžasná záležitost. No a pak budeme potřebovat jenom trošku soli, cukru, pepře, oleje a uděláme si hospodský zelený salát. Tak jdem na to. Nejdřív si nastrouháme to zelí. Do mísy jsem si dala děravou mísu, protože to zelí dáme do té děravé mísy a to zelí je potřeba spařit. A to tím způsobem, že si uvaříme vodu a tu vroucí vodu tam vlejeme. No, necháme to tam 5 minut v té vroucí vodě a pak budeme pokračovat dál. A proto to sejtko na umývání ovoce, protože pak to jenom vyndám, nechám okapat a mám připraveno na další práci. Tady mám to nakrouhané zelí. Teď se mi zrovna uvařila voda v konvici. Tak to zelíčko pěkně zaliju tou vroucí vodou. Tak. Přiklopím. Říkám, že přiklopím. Ale jak to nechce poslouchat? Co s tím udělám? Asi na to dám jinou poklici. Prostě takhle se to přiklopí a jdu od toho, nechám to 5 minut pracovat. Zatímco nám zelí chladne, tak si připravíme olej, ocet, cukr a sůl. No a všechno tam dáme prostě podle chuti. Já vím, že teda toho cukru a octa na tohle množství dám 2 lžíce cukru a 2 lžíce octa. No a sůl a olej podle chuti prostě, no, odhadem. Jak to kdo rád. Tak, zelí máme spařené, tak si ho odkapeme. Tak, pořádně vodu ven všechnu. Tak, zelíčko, já si akorát vyleju vodu z téhle bílé mísy, protože chce to budu dělat. Kdybych vařila zelňačku, tak to použiju ještě na zelňačku, ale už nic vařit nebudu. Tak, tohle nešetrně vyleju, no. Co se dá dělat? Poctivá hospodyňka bylo milá rukama. Taková škoda. No jo, no. Tak. Zelíčko do pracovní mísy, ve které už to potom bude. Tak. Takže. Jedna.
2 lžíce cukru. Jedna, dvě lžíce octa. Tak, přiměřeně. Taky přiměřeně. Tak. Cukr na svý místo. Sůl na svý místo. A jdeme na to. Někdo rád pepř, tak si tam dá pepř. Já jsem si na pepř začala zvykat až na starý kolena. Já si ten pepř do toho dávat nebudu. Myslím si, prostě každý to vaření potřebuje svoje. Každý má jiný chutě, každý je zvyklý na něco jiného, od maminky, od manželky nebo sám. Takhle prostě základ toho receptu a ostatní si musí každý přizpůsobit podle sebe. Tak, mám hotovo. Znovu to přiklopím a nechám uležet do zítra. A zítra doufám si pochutnáme. Tak dobrou chuť.